Ahoj a srdečně vás vítám u nového videa na téma Vysoký kat stavba zařízení a plánování potrubí. V tomto videu se chci zaměřit na instalaci armatur, šroubování příruby a také na další potrubní spoje. Do posledně vytvořeného potrubí bude nainstalován ruční uzávěr nebo zpětný ventil. Instalace probíhá pomocí příkazu výměny součástí protože na vodiči již byly instalovány rovné trubky. V následujícím dialogovém okně mohu nyní vybrat požadovaný typ součásti, v tomto případě armaturu. Po výběru vodiče může být výběr součástí definován podle třídy trubky. V našem případě máme k dispozici čtyři různé typy armatur, vybraná armatura může nyní být dynamicky umístěna na vodiči po vyrovnání. Následuje automatické osazení s těsněními, přírubami a potrubími, jak je obvyklé, Pokud bude po instalaci armatury nutné změnit její polohu, může to být provedeno při dynamické změně průběhu podél vodiče Umístění armatur může být také provedeno ručně. K tomu používám příkaz potrubní součásti. V dialogovém okně pro instalaci součástí lze nyní definovat a vyhledat požadovaný typ součásti. Vyberu zpětný ventil a umístím ho na vodič. Následně bude vodič ještě osazen součástmi. Po instalaci armatur je nyní možné je zašroubovat. To se provádí pomocí příkazu šroubování příruby. Vyberu požadovanou součást. A uložené šroubování příruby podle rozměru a typu součásti bude umístěno. Tím jsou pro pozdější izometrii a výpisy materiálů k dispozici všechny potřebné sady příslušenství a normální díly. V dalším kroku chceme připojit boční odvod k existující stoupací trubce. K tomu byl již předem připojen další vodič navíc k trubce. Umístění této vodiče se součástmi nyní probíhá znovu pomocí příkazu součásti. Znovu vybírám požadovanou součást. Nastavím požadovaný jmenovitý průměr a hledám v potrubní třídě vhodné součásti. Po umístění tohoto kulového ventilu budou ostatní součásti také umístěny. Pomocí montáže součástí je umístěna slepá příruba. A standardní příruba. Je umístěna na obou koncích armatury. Připojení k hlavnímu potrubí se provádí pomocí rovného kusu trubky. Ten je také vybrán prostřednictvím vyhledávání součástí pravým kliknutím na vodič. Lze nyní automaticky doplnit součásti. v tomto případě je přivaření automaticky vytvořeno. Nadbytečný vodič může být nyní bez problému odstraněn. Následně může být tato armatura také zašroubována. Děkuji za pozornost a těším se na příště.